A jsme zase zpátky, přátelé. Je tady další díl pořadu V náladě a dneska musím přivítat dalšího perfektního hosta. Je to Tom a přátelé, má příjmení tak úžasný, že se to nedá ani popsat. Je to Anděl. Ahoj. Tom Anděl. Tome, muzikant. Ano, ano. Skladatel. Ano. Zpěvák. Textař. Textař, ano. Zpěvák. Ano. Jakou máš dnes náladu, Tome? Hele, dneska mám skvělou náladu. Skvělou? Mám skvělou náladu. Jak to? Jak to? Když je tak venku horko. Venku je strašný vedro, no já to mám rád. Já to mám rád. No, já jsem se teď vrátil do Afriky. Z Malajzie a z Havaje a tam je všude vedro, víš co? Já to všichni cestují, já to fakt nechápu. Můj manažer musí dělat něco špatně, protože já nemám peníze na to ani, abych se koukl k vodě. Natož do Ameriky. Všichni cestujete, musíte mě naučit buď dobře krást peníze, jo? No, ono to není až tak o těch penězích. Není, co, vůbec, jako, jasně. Ono to říkají všichni, já vím, to je taky kliše. Stopneš jo, si letadlo, že jo? Pohodě. Ale prostě přece jenom jako, my jsme byli fakt v situaci, kdy jsme měli jenom na letenku a pak jsme tam jeli a prostě jsme trhali kivy. To jo, jenže to super. Jak řešit situaci, když nemáš ani na letenku? Jasně. Tak, necháme si to otevřený. Já jsem zaslechl o tobě, já se všeobecně bavím vždycky o tom, co připravuje interpret a tak dál, ale o tobě jsem zaslechl zajímavou věc, která by mě bavila probírat tady víc a vůbec se všeobecně o tom pobavit, protože vy máte ty, a nevím, jestli můžu říct kapela, nebo jestli rodina, máte festival. No, je to tak. Ten se jmenuje Very Good Fest. Very Good Fest. Děláme ho v Karlových Varech, těsně před filmovým festivalem vlastně. Tenhle rok to bylo 30. června. Mm-hmm. A je to skvělý, co vám budu povídat. Příští rok, už máme datum, příští rok to bude 15. června. Takže se dívá někdo z Varů, tak vás tam chci vidět. Kolik přišlo lidí? Hele, přišlo kolem 1000 lidí každý. To je rok. Dobrý. Takže teď to už poslední dva roky to jde docela nahoru. Lenku Dusilovou, Celeste Buckingham. To jsem se chtěl zeptat. Měli jsme tam Pipes and Pints. To je na jeden den? To je jeden den, no. To je jeden den. Možná to budeme rozšiřovat na dva dny, třeba časem stanoví městečko a tak dále. Wow, ale tak to ok. Takže zatím budoucnost. Letos jste to měli 30. Jmenujete se Very Good Fest. Very Good Fest festival a už to říkal, ale řekni, kdo tam letos byl vlastně vůbec. Letos tam byla právě Celeste Buckingham, Lenka Dusilová, Pipes and Pines, my jsme tam byli. Samozřejmě. My si to děláme festival, kvůli sobě, víš. To je krásný. to je docela dobrý nápad. Tak, abych si zahrál, tak my musíme teprve s Matějem udělat festival. Ano, tak to je prostě. Víš co, v tu chvíli můžeš si tam dělat, co chceš, jo, postavíš si tu stage, nebo já ji nestavím teda, ale jakoby tu všem stage chlapům si tam uděláme okolo, takovou, jakou chcem. Ano, backstage si uděláš, jakou chceš. Rozhodnem, v kolik hodin budeme hrát a tak dále. Jedinej máš v zázemí bazén, výřivku a takovýhle věci, jako tak, roková hvězda, tak, když přijede, že jo? Přesně tak. Hele, The Fellas. Řekni lidem, který třeba neznají vás jako kapelu, co máte za žánr, co hrajete? No, žánrově, my jsme se jako přesunuli postupně z takového jako folku, my jsme začínali na takovém jako folku americkým vlastně, my jsme hodně poslouchali Jacka Johnsona, třeba takového jako amerického havajského písničkáře. Kecáš. A na něm jsme začali. Toho nejvíc miluju. Ten je nejlepší prostě, taky jako mellow týpek. A na tom jsme začali a postupně jsme se tak jako vyvinuli trochu víc jako do rock'n'rollu. Teďko jedem hodně jako takový ostřejší věci. Ty koncerty jsou jako dost party na to, že jsme folková kapela v podstatě. Takže se dá říct takový folk rock, pop. Víš, se hrozně vtipný, že Jack Johnson, o kterým mluvíš, tak já jsem se s ním potkal tak hudebně. Že já jsem si koupil, to tak začalo být tehdy trendy, že v mobilu si vždycky dostal nějaký album zadarmo. Já jsem si tehdy koupil Nokia N něco, taková ta, jak se to otevře a můžeš ten display ještě jako to Včko takhle otočit a můžeš kamerovat. A to byl Carl Zeiss od Nokia, prostě Včko, a v něm bylo jediný album zdarma. A to byl právě Jack Johnson. A já to pustil a to ještě bylo v ACC kvalitě. No. Takže úplně
prostě high class pro mě jako pro, dá se říct, mladýho kluka, který miloval hudbu. To je super. A to si vzpomínám, že to se mi zarylo dodnes a já od té doby vlastně všechno, co vydával, tak no, jsem poslouchal, no. On vydal vlastně aj hrozně dobře písničky k jednomu filmu, ten mě teďka vypadl, tam hraje takovej komediant americký a on prakticky to celou dobu provází, on k tomu napsal filmovou hudbu, takže on je vážně šikovnej, hrozně dobrý a to tak je, skvělé, je to funny, že zrovna ty si řekl, že je to tvůj oblíbený interpret, protože to je zrovna i můj a já jich moc oblíbených nemám, tak protože super. Mám hlavně rád sebe a těch ostatních interpretů už tolik neznám. Si dělám legraci. Takže ne, tak to je taková naše inspirace, jako je... no, na začátku byla hlavně. Jak vy to máte vůbec teď? Budete něco vydávat? No, budeme určitě. My máme naskládáno v šuplíku tak jako na dvě alba teďko. Já a můj brácha, my to tak dáváme dohromady. Jasně. Ještě vlastně basák taky skládá. Takže my jsme tři v kapele, kdo skládá. A my každý rok v létě děláme soustředění vždycky. Aha. Prostě pronajmeme si nějakou chatu třeba a jedeme úplně pryč, kde jsme jenom kapela a skládáme tam. A to je nejlepší. Takže tam dáme jako dohromady tu desku a prostě to. No a jako chystáme se udělat to samý teďko, akorát s tím, že ještě nevíme jistě, jestli budeme vydávat celou desku, anebo jenom třeba single. Jakoby jeden vyberem a budeme postupně sázet jeden nějaký... single za druhým, pač to dneska nějaký... jako je takový, to letí dneska. Takže vyberem nějakou nejsilnější a to tam pošlem. To jsem zvědavej. Každopádně, jak to máš s prvním klipem, který jsi ty vůbec viděl historicky, co si vzpomeneš? Já vím, že se na to tady ptáte, no. To bylo pro mě docela komplikovaný, protože já když jsem vyrůstal, tak jsme měli televizi samozřejmě, ale jako nenahrávali jsme moc na videokazety třeba jako celý pořady. Jasně. Takže když jsem se díval jako na ESO třeba, tak tam vždycky jeli ty videoklipy jeden za druhým a vzpomenout si na jeden. Nicméně jsem si teda vybavil jeden, který se mi zaryl do paměti. A to je takový uchylácký klip od kapely Bloodhound Gang, který se jmenuje Ballad of Chasey Lane. A je to, oni tam hrajou prostě v nějakém prostoru, kde chodí samý nahý holky. To není, a to... tam jsou oblečený jak v opice. Ne, to je z toho samého alba, ale tohle je druhý klip. A ten je takový méně známý, mám dojem, než ten s těma opicema. A je teda mnohem uchylnější, oni jsou teda uchyláci. Na to se musím. Jako, ale to je super. A tohle se mi zarelo do paměti, pač brácha mi to nějak nahrál na kazetu. A prostě takže z kazety. Jako desetiletýmu, mu to strašně vtipný. A mě pak se to taky líbilo. My máme aplikaci u Radio, kde se každý týden předhánějí mezi sebou kapely. Lidi to lajkujou, nejoblíbenější a nejméně oblíbenou skladbu. Já nevím, jestli posloucháš rádio, jestli se ti to vůbec jako... Rádio, mám rád, jako vlastně, mám oblíbený rádio tady v Čechách i dokonce. I v Česku dokonce se dá mít oblíbený rádio. No. Už jo. Nejlajkovanější track je tam teď Imagine Dragons Natural. Víš to? Znám to. Tak který je tam momentálně nejlajkovanější a nejdislajkovanější Ariana Grande. Ariana, to je dobrý, protože... God is a woman. Jo. Jak to máš vůbec ty s písničkama, co teď máš nejradši, co posloucháš? Teďko já furt jako ujíždím na kytarový tak, hudbě když hodně. Když jsi řekl, že Jack Johnson a je... Samozřejmě. A Liam Gallagher teď vydal dobrý album. Tyhle, to je prostě, to není žádná jako umělecká nějaký masterpiece, jasně, ale je to takový ten klasický Oasis model. Jasně. A tyhle, to je to boží. A to můžu poslouchat celý prostě v jednom kuse. Je to super. Tohle teď poslouchám docela dost a pak ještě takový ty letní, já mám vždycky v létě takový letní výběr jako v mobilu a tam mám prostě jaký hip-hop, jako funky, takový věci. Funky, prostě. Co vůbec z funku máš rád? No jako z funku, já mám fakt rád, když se to kombinuje s tím hip-hopem a třeba Jara Bravo je super, nebo mě hodně baví vlastně Janelle Monáe, udělala takovou desku jako akustickou, nebo takovou jako víc kapelovou a tam má taky některé věci dobrý.
A jako jinak takovej... A co inkognito? Inkognito ty já moc neznám. To se mě moc zatím nedostal, si najdu. To si najdi, tam je výborný kytarista, co se s ním setkali osobně, Bluey se jmenuje. Aha. Který vlastně jedinej zachránil tu značku Inkognita z celý té kapely. A vlastně Erwin and Fire, Inkognito, to jsou kapely, které společně nějak rostly. Někomu se to podařilo víc, někomu míň, ale pořád jsou jakoby fakt výborní funkeři. Já jsem zažil v Lucerně, dole. Já jsem zažil jejich koncert, kdy se celá kapela prostřídala na všechny nástroje. A v ten moment jsem vlastně jako pochopil, že ta hudba opravdu zní a hraje tak geniálně jenom proto, že vlastně všichni jsou úplní prostě nepochopitelní muzikanti, jo? Který prostě basák najednou hraje na piano tak, že bych to v životě nezahrál. A pianista hraje na basu a kytarista na bicí a bicista na kytaru a ještě tak zvláštně prohozený, že si třeba řekneš, jo, basák, kytara, to je podobný, to tak vůbec nebylo. Prostě kytarista s basákem se ani nevymění, vyměnil se kytarista s pianistou, basák s tím a bicista hrál na kytaru a hrál takový funkový killa, že jsem prostě si říkal, doprčit to snad to pouštějí je. z nějaký, tak na to se fakt koukni, Inkognito, no to se mrknu. Geniální živý vystoupení mají a jsou fakt dobří funkeři a já mám hrozně rád a tak stejně je to Erwin and Fire. Tak jo, to je boží. Ale těm se to teda podařilo jako mnohonásobně víc zaujmout tak jo, mrknu na to. Celý svět. Máme tady Music Chart Evropy 2. Ten je tady každý týden a je to podle mě výborná selekce skvělých muzikantů v Česku a vůbec celého světa. Ty tady vidíš nějaký seznam pomyslnej teďka toho, co jede. Komu bys dal první místo? No, já bych tam poslal Toma Artwaye. Toma Artwaye? Ten se mi líbí. To už je. To je můj kamarád taky, jo? Známe, takže... Hodnej kluk? Hodnej kluk. Vždycky říkám hodnej kluk. Hodnej kluk. On tak prostě působí a on takovej je. takže tomu vydáváme první místo. A ano, už je tam, už je v té síni slávy na prvním místě. A ty mi řekni, čím si vůbec všeobecně zlepšuješ náladu v posledních dnech? V posledních dnech mě hrozně zlepšilo náladu. My jsme se přestěhovali teďko s mojí snowbankou do nového bytu. A je tam krásný, takže to mi hodně zlepšilo náladu. Jasně. Nás vykradli předtím, bylo to strašně negativní. Takže to mi zlepšilo náladu a zároveň jsme si pořídili pejska. Pejska, já jsem si myslel, že řekneš dítě, ale vy jste si pořídili ne, pes je super, to je jaký naše dítě teďko. No. Co to je za rasu? Chrt. Chrt? No, my jsme ho adoptovali z Irska. On vlastně, je to Fenka, my jsme ji vlastně adoptovali z Irska. Psa z Irska a nechali jsme si ji přivést přes takovou jako agenturu, která je tam zachraňuje ty bývalý závodní chrty, ono je to takový ožehavý téma teďko. Závodní chrt? Bejvalej, no. Bejvalej. Tak to bacha, abys nějakého králíka neměl třeba jenom jako dětskou hračku. Pak to nehrozí, ale to, ty už je skoro 8 let a je ráda, že... Ty si nedokážeš představit, jak se chrt probudí, když uvidí králíčka. Ale já jsem rád, že jich dostanu na procházku z postele, takže to je fakt. On no. Takhle spí, jo? No, jsi mu vlastně daroval klid. Daroval klid. Já myslím, že už toho závodění mají dost právě. A když je adoptuješ, tak oni stráví celý den. Skoro 8 je, no. Tak to jo, to je hezký, to je správný. To je skvělý, no. Takže si užívejte chrta, užívejte si nový beat s přítelky se snowbankou, abych to neřekl špatně. Letos se budete brát. Příští rok, tak. No. Jsem si to splet, se ti omlouvám. Takže příští rok, my ti přejeme, abys The Fellas měl úspěšnou sezonu a abyste udělali dobrý single, dobrý EP nebo album, ať už je to cokoliv, hlavně ať se skládá dobrá muzika a hraje. To je zásada. A ať se vám daří s vaším festivalem. Příští rok se vidíme 15. Tak jo, okay. Děkuji tobě za pozvání. Mějte se. Měj se a vy se mějte. Čau. Mějte se. Čau. Kapela The Fellas a frontman kapely Tom Anděl sestavil teď už aktuálně svůj žebříček nejoblíbenějších tracků, kterou můžeš sledovat na YouRadio. Všechny odkazy najdeš v popisku tohoto videa a my se vidíme zase příště. Ahoj!